Co tvoří výjimečný zákaznický servis? Co je servis klád a jak umožňuje personalizované interakce, efektivní práci a inteligentní podporu prodeje? O tom všem budu hovořit ve čtvrtém díle seriálu Salesforce na dosah ruky. Pokud ještě nevíte, co je to Salesforce na dosah ruky, určitě se podívejte na úvodní videa k naší sérii nahrávek, které vytvořil tým Salesforce speciálně pro českou a slovenskou komunitu. Takže jdeme na to! V předchozím díle jsme se již dotkli zákaznické zkušenosti, takzvané customer experience. Pamatujete si ještě na to, co to znamená? Pojďme si to krátce připomenout. Zákaznická zkušenost je souhr interakcí zákazníka se společností a to ve všech kontaktních podech, jako jsou webové stránky, mobilní aplikace, sociální média nebo kontakt se zákaznickým oddělením. Vytvoření výjimečné zákaznické zkušenosti významně ovlivňuje úspěch a růst společnosti. Upřednostňováním spokojenosti zákazníků a poskytováním nezapomenutelných zážitků mohou společnosti získat řadu výhod. Patří mezi ně například zvýšená lojalita zákazníků a tím i opakované nákupy, pozitivní zpětná vazba a doporučení, která zajistí přísun nových zákazníků. V tomto díle se však zaměříme, jak může zákaznický servis vytvářet pozitivní zážitky z produkty a nabízeným servisem. Co to vlastně ten zákaznický servis je? Zákaznický servis je pomoc a podpora, kterou společnost poskytuje zákazníkům, kteří kupují nebo využívají její produkty či služby. Tento servis je klíčový, protože může mít významný vliv na ziskovost a růst společnosti. Studie ukázaly, že společnosti s vynikajícím zákaznickým servisem mohou očekávat vyšší spokojenost, lojalitu a opakované nákupy. Efektivní zákaznický servis navíc snižuje náklady spojené se získáváním a udržením zákazníků. Jak pravděpodobně rozumíte, efektivní zákaznický servis má spoustu výhod nejen pro zákazníka, ale taky pro společnost. Pojďme si tedy pár těchto výhod výmenovat. Vysoká úroveň spokojenosti. Efektivní zákaznický servis umožňuje rychlé a účinné řešení problémů a zodpovídání dotazů. Zvýšuje tak spokojenost zákazníků, která se promítá do jejich lojality a pozitivních doporučení. Lojalita – to je nesmírně důležité téma. Pokud se zákazníci setkají s kvalitními službami, je pravděpodobnější, že zůstanou společnosti věrní a budou nadále využívat její služby nebo pokračovat v nákupu jejich produktů. To jde rukou v roce s vysokou zákaznickou retencí. Pokud je společnost schopná rychle a efektivně řešit problémy zákazníků, snižuje se riziko jejich ztráty a přechodu ke konkurenci. Upselling a cross-selling. Zákaznické oddělení jsou často označována jako nákladové oddělení, takzvané cost centers. Nic nemůže být dále od pravdy. Ovšem, pokud zákaznické oddělení neboli servis efektivně řeší problémy a reaguje na dotazy v krátkém čase, mohou její zástupci ve zbylém čase přispět k růstu prodeje společnosti nabídkou dalších produktů nebo balíčku služeb. Výhody skutečně mnoho. Není pochyb o tom, že efektivní zákaznický servis je základem správného fungování firem. Bez něj jsou společnosti označovány za neúspěšné. Nemá proto smysl odkládat tuto transformaci zákaznického oddělení a riskovat, že některý zákazník bude po interakci s vaší společností nespokojený. Zákaznický servis je pro Salesforce nesmírně důležitou oblastí. A proto již několik let usidovně pracujeme na vývoji nejdůležitějších funkcí. Naším cílem je vytvořit řešení, které pokryje komplexní a různorodé požadavky firem z různých odvětví. Jsme hrdí na špičkové řešení Salesforce Service Cloud. Salesforce Service Cloud je platforma pro služby zákazníkům, která umožňuje komplexní zprávu tiketu neboli case management, která podporuje vyřizování dotazů přicházejících z různých strojů, jako je chat, telefon, e-mail, zákaznické portály, webové stránky a sociální média. To však není vše, Funkce Digital Engagement a Service Cloud Voice propojují zkušenosti zákazníků s hlasovými a komunikačními kanály, jako je WhatsApp, SMS nebo Facebook Messenger. Těmto funkcím dále přispívá chatbot Einstein Bots, který automatizuje interakce se zákazníky na základě umělé inteligence. V konečném důsledku to ubírá na čase strávaném na rutinních otázkách a dává zákazníckému oddělení čas, aby se mohli soustředit na zodpovídání složitějších dotazů. Další funkcí je znalostní databáze, tzv. Knowledge Base, která umožňuje shromažďovat a sdílet znalosti, řešit problémy a vyměňovat si informace interně i přímo se zákazníky. Zákazníci tak mají možnost řešit problémy samooslušnou formou a tím se snižují počet jednoduchých opakujících se dotazů, které berou čas pro řešení složitějších zákaznických problémů. Jak už jste asi pochopili, CSO stává velký význam umělé inteligenci. Právě v Service Cloudu tvoří umělá inteligence základní kámen, který pomáhá automatizovat práci s různými druhý úkolů, například pomocí kategorizace nebo jejich zpracování. Dále poskytuje inteligentní návrhy obsahu zpráv, které pomáhají vyřešit zákaznické problémy, tímto se zkracuje doba potřebná k odpovědi a zvyšuje se jejich správnost. Tohle umožňuje jedna z našich posledních inovací. Einstein GPT pro zákaznický servis, kdy data z různých systémů a zdrojů jsou analyzována v reálném čase s cílem navrhnout nejlepší produkty, odpovědi a řešení. Tímto ale nekončí. Existuje mnoho dalších výhod, které servis klad nabízí, jako například zákaznický portál, funkce pro servisní týmy v terénu a mnoho dalších užitečných funkcí a aplikací. Před chvílí jsme se dozvěděli, co všechno Service Cloud zahrnuje a jak může pomoci společnostem, které chtějí dosáhnout výjimečného zákaznického servisu a s ním spjatými zákaznickými výhodami. Podívejme se tedy na to, jak vám Service Cloud pomůže tohoto stavu dosáhnout. Service Cloud poskytne vašim zaměstnancům správné informace ve správný čas a to přímo na jejich pracovišti. Získají tak vše, co potřebují k rychlejšímu a přesnějšímu řešení, příchozích dotazů a ke zvýšení spokojenosti zákazníků. V důsledku to znamená, že vytváření výjimečných zkušeností pro ně není žádný problém. Naši klienti zaznamenali průměrné zvýšení produktivity agentů až o 32%. Není to úžasné? Jaké další výhody jim přináší používání naší servisní platformy? V dnešní době se bez personalizace ani nevyplatí nové nebo potenciální zákazníky kontaktovat, jelikož jsou sami denně bombardováni přílišným množstvím informací. A proto je důležité, abyste získali jejich pozornost pomocí personalizace. Service Cloud umožňuje provést dokonalou personalizaci interakcí se zákazníky tím, že zákaznickému servisu poskytuje přístup ke kompletním údajům prostřednictvím inteligentních návrhů. Zákaznické oddělení mohou například vidět historii nákupu zákazníka, jeho kontaktní údaje a všechny interakce s vaší společností. Tyto informace mohou pak následně využít během konverzace se zákazníky, například při kladení konkrétnějších otázek a nebo při konečné nabídce produktů či služeb. O inteligentní podpoře pro servisní týmy jsme již hovořili, ale nedotkli se výhod pro obchodní oddělení. Informace shromážděné ve službě Service Cloud mohou být snadno dostupné k nahlédnutí i prodejcům. I oni mohou profitovat z kompletního pohledu na zákazníka z hlediska možných závad, dotazů a problémů. Je lepší nenabízet nový produkt, když zákazník právě nahlásí zásadní problém s produktem, který již zakoupil. K takovým situacím ovšem nedochází, když k těmto kompletním informacím má snadný přístup celá společnost. Srnuto a potrženo, Service Cloud je komplexní řešení, které již několik let pomáhá společnostem personalizovat interakce, efektivně pracovat a inteligentně podporovat různé týmy. A nejenom ty, které jsou zodpovědné za zákaznický servis. Service Cloud nabízí širokou škálu funkcí, které společnostem pomáhají vytvářet výjimečné zážitky a udržovat vysokou lojalitu zákazníků po dlouhá léta. Vyzkoušejte si jeho možnosti sami. Tímto jsme se dostali na konec čtvrtého dílu. Máte-li jakékoliv dotazy, ozvěte se nám a my vám je rádi zodpovíme. Uvidíme se příště.